Nabíjecí svítilna Fenix PD40R V3.0 přichází s výkonem 3000 lumenů a dosvitem 500 metrů. Tyto parametry zajišťuje moderní výkonná dioda Luminus SFT70. PD40R využívá nejnovější Lion akumulátor typu 21700 o kapacitě 5000 mAh. Ten se nabíjí uvnitř svítilny přes zabudovaný USB-C konektor. K dispozici je celkem 6 režimů svícení. 30, 350, 1000 a 3000 lumenů stálého světla plus stroboskop s proměnlivou frekvencí o síle 3000 lumenů a SOS blikání 350 lumenů. V nejvyšším režimu vydrží svítit 2,6 hodiny, v nejnižším 89 hodin. Ovládá se jednoduše pomocí otočného kroužku. Směrem doprava se zapne a dalším otáčením se postupně zvyšuje výkon svítilny až po dosažení SOS režimu a stroboskopu. Otočením doleva se výkon opět snižuje až do vypnutí. Vedle nabíjecího konektoru je umístěn indikátor nabití baterie, který se aktivuje vždy na 3 vteřiny po spuštění svítilny. Svítilna je prachotěsná a vodotěsná podle standardu IP68, takže vydrží ponoření až do 2 metrů. Tělo ze slitiny hliníku pak zajišťuje vysokou nárazůzdolnost. Fenix PD40R V3.0 má velmi široké využití. Je vhodná pro pohyb v nepřehledném terénu, ostrahu objektů, pátrací operace a dohledávku. Ale i jako EDC svítilna na každodenní nošení či pro běžné použití doma, v autě a na chalupě. Hledáte další výkonné svítilny? Podívejte se na Fenix PD36R Pro nebo Fenix E35R.